Máme se už celý století, roky snů, pak roky prokletí, vítězství i nesplněný přání, jistota, že nikdy nejsme sami, na nebi hvězda vychází, jdeme dál a nic nás nesrazí, všechno to, co jsme kdy věřili, stane se a to už za chvíli. No, hezky. Dobře, Davide. Pěkný. Udával kor... Krásně to tam bylo. Je. Škoda. Mu to přihrál. Dobře, zakřižovaný. Jde auta, no. Co chceš? To máš jedno. Jo, jo. Ještě do školy, co potřebuje.